Matyáši, za hlavou víc ten balonek. Za hlavu. Za hlavou, Sovčo, za hlavou. Ne, takhle ne, za hlavou. Vrchem. Tak. No. Vrchem, holky, vrchem. Aneška s Johankou, vrchem. Výborně, tak. A Teresku s Lanou natočíme. No. Tak jeden. Tak jeden, hop. Jedem, holky. Jste borci. Výborně, jasně, jedem. Šup. Tak, výborně, nevadí. Ukažte, kluci, ukažte tady vy dva. Jedem. Nikolas mi to hodí, hop, házej. No, pojď druhej. Dál, jdeme, jo? Jdi dál.